Stávka učitelů základních škol. Vzpomínka na listopadové dny roku 1989. Pozvánka na vánoční výstavu betlémů a vánočních ozdob. Dobrý den, po týdnu vás vítám u sledování našeho vysílání. Do celodenní výstražné stávky učitelů se zapojily stovky škol v celé republice. Připojily se i některé základní školy v Hranicích. Tentokrát to není stávka kvůli platům, ale protest kvůli vládou ohlášeným škrtům v rozpočtu, konkrétně v kapitole rozpočtu školství. Naše škola se zapojuje do stávky především proto, že nesouhlasíme s tím, co chystá vláda na příští období. Týká se to konkrétně navyšování počtu dětí ve třídách, zrušení možnosti dělit hodiny na menší skupinky, což se týká především výuky jazyků. Také nesouhlasíme s tím, že by se měly snižovat počty asistentů ve třídách. Takže když to shrnu, tak my učitelé se bojíme toho, že bychom především přišli o individuální přístup k dítěti, tím, že by se zvýšily počty dětí ve třídách. Dále taky toho, že pokud by se nemohly půlit skupiny na menší, tak by nebylo dosaženo například v cizích jazycích toho, že každý žák v hodině bude zrovna mluvit a vyzkouší si to, co se zrovna v té hodině potřebuje naučit. Taky bychom přišli o možnost využívání asistentů pro děti, kteří to v hodinách potřebují. Tak jak to nastavil systém doteďka, tak to by vlastně se teď muselo zrušit. Další problém je, že omezování financí na nákup školních pomůcek a v neposlední řadě by to znamenalo snížení platů nepedagogických pracovníků, jako jsou uklizečky, které jsou velice důležité ve škole, školníci a například kuchařky. Z mého pohledu jako ředitele, když jsem se dozvěděl, jaké kroky chystá vláda na příští rok, tak byl jsem trošku znepokojen, protože když si srovnám dnešní výuku, která je dávána na individualizaci, na práci s dětmi v menších skupinkách a v přístupu jako k jednotlivci, ne jako ke skupině, tak pokud bychom se měli vrátit do počtu 30 nebo větších než těch 20, tak právě tato možnost upadá. Zejména v dnešní době, kdy děti mají každou svoji specifickou potřebu, by tento krok byl dle mého názoru krokem zpět. Vzdělávání by, jak se říká, šlo to tam a děti by neměly možnost získat ty potřeby, které chtějí. Uvítal bych spíše, kdyby to šlo obráceným směrem, kdyby bylo možnost individualizace větší výuky, aby jsme mohli dále dělit ještě do menších skupinek. Současný trend, který se vyskytuje jako tandemová výuka, kdy ve škole nebo ve třídě jsou dva učitelé a ta výuka má daleko větší, jak se říká, drive a má daleko větší přínos pro ty děti. Ta výuka je pestrá a děti si to odnesou daleko více. Toto bych vítal a samozřejmě bych uvítal, aby i těm nepedagogickým pracovníkům, jako jsou uklizečky, školníci a kuchařky, samozřejmě je trošku lepší životní úroveň, protože ty finanční prostředky, které dostávají, jsou opravdu žalostné. Někteří z vás, diváků, chtěli, abychom opět zařadili do vysílání připomínku listopadových dnů v roce 1989 v Hranicích. Po delším hledání v archivu jsme záběry z těchto dnů našli, tak si pojďme společně zavzpomínat. Thank you.
podíváme se do nově otevřeného studijního centra, připomeneme si preventivní projekt Exit Tour na základní škole Struhlovsko, představíme vám osobnosti, které se zapsaly do Zlaté knihy města a dáme vám tip na malý dárek k Vánocům. Víte, co je třídní naháňka? Nevíte, že? Ale my už ano. Byli jsme se na ní podívat. A kde? Na školním polesí ve Valšovicích. Každoročně v měsíci listopadu žáci čtvrtých ročníků organizují tři dny naháňku na školním polesí ve Valšovicích. Tuto společnou akci organizují od A do Z, to znamená v rámci výuky tuto akci naplánují, realizují zde na školním polesí. Žáci, kteří již vlastní lovecké lístky, se pasují do role střelců, ostatní žáci jsou pasováni do role honců. Na této tři dny naháňce žáci učí tuto akci nejenom organizovat a plánovat, ale dodržují při ní také všechny myslivecké zvyky a tradice. To znamená, začínají společným nástupem a končí společná akce výřadem ulovené zvěře. Lovecký úspěch je samozřejmě neurčitý, nicméně v tomto školním roce již proběhly dvě třídní akce čtvrtých ročníků, na kterých se něco ulovilo. Pak si ještě vysvětlíme teda na místě nějaké organizační věci ohledně toho, aby jsme pokud možno teda udrželi tu řadu, aby se nám nikdo neurval, aby jenom zůstal vpředu, vzadu. S tím střílením v té leči nakrátko velmi opatrně, jo, to vodí. A po té první leči pak zase se tam stáhneme na konci, vyjdeme si pro auta a přijedeme tady na tu druhou leči na Kali. Děkuji všem za dnešní ukázněnost, dnešní nahánce a vidíme, že se nám podařilo aj ulovit nějakou zvěř. Ulovili jsme 4 kusy černé zvěře a 2 kusy zvěře dančí. Samozřejmě smíme zapomenout na naše pejsky a honce, kterým patří velké díky, protože bez nich bychom to dneska nezvládli a určitě by nebyla taková úspěšnost. Děkuji vám střelcům za ukázněnost, za bezpečnou střelbu, za přesnou střelbu. A chtěl bych teďka vyzvat za mnou úspěšné lovce dančí zvěře, aby si přišli pro poslední lomek. Vánoce se blíží a my vám nabídneme pozvání na dvě výstavy s vánoční tématikou. Výstavu betlému a vánočních ozdob. Galerie M+M a v pořadí už 29. výstava betlému. Je jich zde k vidění téměř 150 od 60 výrobců. A hned ve dvoře vás upoutá ručně vyřezávaný betlém. V galerii si pak můžete prohlédnout betlémy všech druhů, ze všech možných materiálů, jako například papíru, dřeva, oblázků. Obdivovat zde můžete betlém vyřezaný z jednoho kusu dřeva, ale i třeba betlém celý háčkovaný. Navštěva v galerii M+M na vás dýchne tou pravou vánoční atmosférou až do 17. prosince. Stará radnice a výstava s názvem Vánoční ozdobárium. Prohlédnout si můžete vánoční ozdoby na stromeček, od skleněných baněk, dřevěných, látkových, kovových a nechybí ani tradiční české foukané vánoční ozdoby. Koho zajímá, jak se baňky vyráběly,
ten se může podívat na krátký film o jejich výrobě. Vánoční ozdobárium bude pro vás otevřené až do neděle 28. ledna. Pozvánka na vánoční výstavě je tečkou za dnešním vysíláním. To další uvidíte za týden v posledním měsíci v roce v prosinci. Takže naschledanou.